Mě ne, Báro, Lenko, tady lidi zabíjej. Ty jsi s tím souhlasila. Tady lidi vynadej, mým lidem vynadej. Já ti to povolím. Vy jste dobře, vy jste borci lidi, děkuji. Ty vole, jaký debil vrta. Děkuji. Google, nepiš takhle, to je jenom sranda, lidičky. Vám gratuluju, lidi, z celého srdce děkuju, jste borci. Románko, děkuji ti, Románko. Vidíš mě? Já tě vidím, jo, a vem si mouku. Jo, takhle. A celá musíš do sprchy. Dej si nahoru tepláky, Lenko. No, oni nepadej. Do prdele, moje kolena. Nejdřív se polej vodou a pak si tam nasyp mouku. Chudák, nevadí. Ale vidíte, je to plnič lidi, plní, tak co? A pořádně, mouko, pořádně. Dobře, Lenko, výborně. Lenko, sorry, no. Tak. Musíš tam nadávat na lidi, aby tě podporovali. Seš borec, seš dobrá, fakt. Seš dobrá, Lenko. A já se jdu vysprchovat, no. Jo, jasně. Můžeme dát duel další. Jo, potom to zapnu. Pecka, seš borec. Tak jo, hele, čus.